Zemědělství dosáhlo značného pokroku díky technologickému rozvoji. Hnojiva, pesticidy, meliorační opatření, šlechtění, moderní stroje a postupy umožnily zvýšení produkce. Ale úspěchy intenzivního zemědělství si vybírají obrovskou daň. Ztrácíme základ zemědělství. Ztrácíme půdu. Intenzivní pojezdy těžké techniky, nadměrné obdělávání a používání průmyslových hnojiv vedou k obrovským změnám ve struktuře a složení půdy. Rozpad půdních agregátů a ztráta půdního života, včetně bakterií a hub, snižuje provzdušnění, schopnost půdy udržet vodu i dostupnost živin pro rostliny. Pěstování plodin je tak stále více závislé na externích vstupech. Je to začarovaný kruh. Půda je stále více náchylná na vlivy počasí. Deštěm a větrem jsou odnášeny nejdůležitější vrstvy půdy, bohaté na živiny a půdní život. Vodní erozi dnes pozorujeme téměř kdekoliv na polích, jako rýhy na poli nebo jako splavenou půdu. Určitě se vám již stalo, že jste se pod svažitým polem procházeli po vrstvě jemného materiálu, který byl dříve součástí úrodné půdy. Všichni jsme viděli ve zprávách, jak se někomu pole doslova přivalilo do sklepa. Větrná eroze, při které vítr odvane drobné částice půdy jako prach, u nás ohrožuje 20% zemědělské půdy. Stejně alarmující je i utužení půdy způsobené pojezdy těžké techniky a nevhodnými agrotechnickými postupy. Po dešti zůstává voda stát na povrchu polí, protože utužená půda ztratila schopnost pohlcovat vodu a vzduch. Na svažitějších místech utužení podporuje vznik vodní eroze. Zemědělci nyní znovu objevují udržitelné postupy, které podporují zdraví půdy. Zvýšení obsahu organické hmoty pomocí hnoje a kompostu, střídání plodin a využívání meziplodin pomáhá vrátit půdě její strukturu a úrodnost. Omezováním chemických vstupů, pojezdů těžké techniky a podporou biologických procesů se zemědělci snaží zmírnit erozi, podpořit půdní život a zlepšit půdní strukturu. Pokud totiž není život v půdě, není ani na jejím povrchu. Každý hospodář i každý majitel zemědělské půdy může hrát významnou roli v péči o náš půdní fond. V České republice je tolik vlastníků půdy. Patříte mezi ně? Zajímejte se o to, kdo a jakým způsobem na ní hospodaří. Vy jste ti, kteří mohou ovlivnit, co se s půdou děje. Ptejte se na její přítomnost i budoucnost.